Po dlouhé nemoci zemřel herec a dabér Stanislav Fischer. Jeho ústy v češtině promluvil náčelník Apačů Vinnetou nebo inspektor Clouseau. Poslední roky svého života se vyrovnával se ztrátou hlasu, o který ho připravila rakovina. I proto na něj kamarádi vzpomínají jako na velkého bojovníka. Nikdo nemůže předvídat svou smrt. Vinnetou ví a Vinnetou se nemýlí. Jeho duše už brzy přijde do věčných lovišť. Hlas Stanislava Fischera provázel celé mládí Husákových dětí a třeba takového Vinnetoua by si bez jeho hlasu nikdo z nás neuměl představit. Veselější, ale neméně napínavé okamžiky jsme s ním zažívali i u Růžového pantera. Jako komisař Clouseau dokázal s tou správnou intonací rozesmívat davy. No, jedu do Mnichova. Bez hlasu Stanislava Fischera by se neobešly ani další komediální postavy, jako například Účetní fantoci, anebo postavy ze slavných animáků. Za všechny dejme tomu takový Bugs Bunny. Ne, to nedám. Ano, dáš. Nebo u neohroženého galského válečníka Asterixe. Obelix, ty si zdá se zamilovaný. Za celoživotní mistrovství v dabinku Stanislav Fischer získal cenu Františka Filipovského. Vedle hlasu těch nejslavnějších světových hvězd jste ho ale mohli i vidět v řadě českých filmů. Ale já ne, to udělal on sám! Já s Flintama nechci nic mít! Nejčastěji jsme ho mohli vidět v rolích zlodějíčků, vychytrálků, figurek z podsvětí, slabochů nebo intrikánů. Dovolte, jak to zacházíte s dámou, Čeče? Prostě ohromný kluk, prostě vtipnej nesmírně. Jak jsem říkal, všestranný, od komedianta až po ty tvrdý, jak se říká, psychologický role. To je tak jednoduchý, když jste got. Před 8 lety ale kvůli rakovině hrtanu přišel o svou velkou devizu, ohlas. Nikdy nezapomněl na svá poslední slova, která řekl před operací. Kolegové ho chtěli vrátit na pódium. Režisér Miroslav Hanuš mu proto vymyslel roli, kde mohl hrát i bez hlasu. Klod ještě pořád nemluví, jak na hlavě na lodi přes oceán. Dlouho trpěl, tak teď už je v herecký šatně s těmi dalšími, kteří nás opustili, bohužel. Staníku, ahoj a děkuju. I když stejně jako jeho kultovní indiánské druhé já Vinnetou odešel do věčných lovišť, jeho hlas tu s námi bude navždy. Vinnetou a duše musí. Redakce a Karel Zítka, CNN Prima News.